Ahoj, já vás zdravím, já jsem Nevča, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát už zase nevím, jak se ty odběry vyhledávají na tom tabletu. Ty moje samozřejmě, ty ostatních vím. A jak se čtou komentáře, jak se píšou komentáře. A pořád nevím, jestli někdo zná Hagio a jestli to je ten samý člověk nebo ne. Točila jsem z Pumpy Love, jsem točila... A ještě s Mikirem jsem točila Lemon Challenge, ale nevíde, protože se nám to omylem vymazalo a citron už pak nebyl, což byla teda škoda. Pokud neznáte Lemon Challenge, tak já vám řeknu pravidla, ale netočím žádnou challenge. Takže jde o to, že se rozesmíváte. Jo, jako se rozesmíváte a kdo se zasměje, protože rozesmíváte určitýho člověka. A kdo se zasměje, tak ten si musí vzít jednu tu část toho citronu. Já nevím, jak to ukázat. Musí celou sníst, teda kromě ty kurky. Prostě to musí sníst. A jak je to kyselý, tak my jsme neměli žádný pití. Já jsem říkala, nemá to nikdo bubble tea. Nikdo ho neměl. Smůla. No ale jejich Mikirov a Pumpkinin je v popisku videa, jakoby channel, takže určitě se na ně podívejte a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, skladte básně a čau čau. Yeah.